příjemný pocit. Čau, já jsem Eli z kanálu Holka z mostu a dneska vám vítám u dalšího videa. Hezký bávo? No, to je jedno. Teď se mířím do práce a tady vám dám timelapse, jak jsem dělala lívance. Takže ať se vám to kouká lépe. Do té mouky tam přidáme žloutky a necháme to na chvilku udělat. Tak. A do té mouky tam přidáme žloutky a necháme to na chvilku udělat. Tak. A přidali to mléko, tak to necháme promíchat. Když máme takovýhle těsto, tak se vrhneme rozšlehávat bílky. Maličku to budeme dávat k sobě, ale fakt opatrně. Připravíme si pánvičku takhle na mírném ohni, necháme to jakoby ohřát a jdeme se to dělat. Takhle to vypadá prozatím. To ještě peče. Ještě těsto. Takhle vypadá tento výsledek. Dala jsem si tam banány a čekánkový sirup. A je to nejlepší na snídani.